Prostory Pivovarského muzea v těchto dnech doslova rozsvítily obrazy plzeňské malířky Dany Raunerové. Kresby, tuší, akvarely, ale především akryly na plátně připomenou kulaté životní jubileum této výtvarnice. Ta výstava je proto, že jsem k ní byla donucená. Já jsem nechtěla se holedbat tím, že jsem se teda dožila jakéhosi, ještě jsem se nedožila teda mimochodem, jo. Je to velice takové obézní, kulaté jubilejní číslo. Pětka taky to není. No, jo, takže jako je to už dost let, co tady běhám po tom světě, no a v podstatě jsem pořád, jako co se týče tvorby, naladěná na jednu notu. Jo, to znamená taková nota, která sleduje pozitivní jevy v realitě. Z Dany obrazů skutečně optimismus a pozitivní naladění dýchá. Kresby jsou rozářené a na nic smutného si při pohledu na ně opravdu nevzpomenete. Mně se líbí, že jsou hodně optimistické, plné energie a jsou takové hravé a ať jsou vystavovány kdekoliv, tak vždycky prozáří celou místnost. Mně se už je strašně moc líbí obrázky paní Raunerové. Prosvítí naše Pivovarské muzeum, jak říkali, tady je trošku šero, ale její barvy a ta teplost těch barev určitě tomu interiéru sluší. Tady je vystaveno málo poměrně těch věcí, jsou to tak málo. Do počtu je to přes 20, myslím, kousků, ale ne kousků jako takový, protože jsou tady diptychy, triptychy, prostě polyptychy, takže jako tady je ten obraz, není jenom jeden kus, ale je to prostě celek. No, ale 20 tedy celků jsem tady vystavila, včetně tedy kreseb 6, které jsou zcela nové. Ale jinak ty obrazy, tam je jaksi ten záběr ještě tak 10 let zpátky. Dana Raunerová je nejen výtvarnicí, vydala také několik knih pro děti, které si sama ilustrovala a doplnila vlastními básničkami. Ten dětský přístup k světu je velice pozitivní, plný naděje, je upřímný. Děti jsou skutečně otevřené duše, tak jako zvířata, jako to, nechci to srovnávat takhle jakoby, až jakoby brutálně. Tady by se dalo říct, ale já mám zvířata strašně ráda a moc jich vážím. Já si myslím, že bychom si jich měli vážit všichni stejně tak jako dětí. A právě proto vznikají knížky, které jsem nazvala knížky o zvířatech. Jsou určeny dětem, ale jsou i o zvířatech a pro zvířata. Já mám ráda nejen tvorbu, ale já mám ráda i autorku. A velice mě potěšilo, když mi nedávno autorka řekla, že přišel návštěvník po několikáté a prohlásil: paní, já se k vám chodím ohřát. A myslel tím její proteplené obrazy, barevně tedy proteplené. Výstavu Dany Raunerové s názvem Ještě žiju můžete v Pivovarském muzeu v Plzni navštívit do 31. května. A poslední dotaz směřoval během vernisáže výstavy na samotnou autorku, která rozhodně smysl pro humor nezapře. Chci se vás zeptat, jak se vám líbí obrázky paní Dany Raunerové? No to víte, no má ještě co dělat.